barví horští. Létá tam pár plus jedno jejich mládě, které je asi měsíc vyletlé z boudy. Lůnechtou. Já vám teď představím papoušky v téhleté voliéře a potom vám řeknu něco o krmení papoušku u nás v zoologické zahradě. Tak tady v téhle voliéře chováme pár aru hyacintových a pár aratik slunečních. Ara hyacintový je největší papoušek na světě. Měří 1 metr a váží zhruba 1,5 kg až 2 kg. Kromě toho, že to je největší papoušek na světě, je to také jeden z nejohroženějších druhů papoušku. A přestože je zapsán v CITESu, což je úmluva mezi národy o zákazu vývozu tohoto nádherného papouška z jeho domoviny a vůbec o zákazu obchodování s tímto papouškem, tak stále tento zákon je pašeráky porušován. Možná jste zaznamenali loni, tuším, že někdy na jaře to bylo, byla zachycena zásilka na Jižní Moravě,